Dobrý den, já jsem Štěpán Doležal, jsem student na střední průmyslové škole Sokolská, jsem studentem 4. ročníku na oboru strojírenství se zaměřením mechatronika. Zde vám předvedu svou dlouhodobou maturitní práci. Jedná se o manipulaci kostek s průmyslovým robotem. Robot v první fázi poskládá kostky na desku s otazníkem dopředu. V druhé následné fázi robot předvede své tři typy pohybu. Ve třetí fázi robot otočí kostky s písmenem dopředu, a aby kostky přečly název SPŠ Brno. Ve čtvrté fázi robot předvede pohyb ve všech stupních volnosti. Následně robot neustále do nekonečna opakuje tyto fáze.